Já jsem se díval teď, počkej, já to video pustím. Jsme tam i s Janáčem, ale teď jsem zapomněl, jak se to jmenovalo. Já tady. Doufám, že mám... Deux AWAP CT, il joue n'importe comment en face, tout heavy PCT. Un monstre. Il était mort. Tady jsou streameři prostě. Oh, oh la vache! To mě nezajímá, chci dropy. To stojí tolik, hoši. Co to odevřel za bednu? To je fakt... Já bych to dlouho nemít. Rare Sapphire. To je for fucking Sapphire. Sapphire, co to znamená? Co to znamená, hoši? Proč to říkáte Sapphire? Jo, prdele, Eve. Sweet Peep Pepe, hodně 34 šíří se všechno do nového roku, mistři. Děkuju, i tobě, Pepe. Pattern, co to znamená? Jak je to modrý? Aha, jakože tohle. Ten vzor toho nože. Hoj! A jako to má šanci, a jaký to je bedný prostě tenhle nůž? To mě poser. Já myslel, že Sapphire se jmenuje ta bedna, víš, nebo něco. Je červený, to je ruby. Jasný, jasný, chápu, chápu. Jsou různý fáze toho Doppleru. Ty piče, tak to je. Jdi do prdele, ty gamblere, vole. Pošli 10 000 EVE a já otevřu za těch 10 000 bedny, jo? Ale žádnej refund, vole, to ti dám do krýmu. Rinosku, děkuju za sobík pro Charlie SJ, děkuju za měsíc, hele, to je fakt podě, to fakt neotvírejte. What the fuck is that fire? What the fuck? No moje plače, jo. Děj, bude tam má dvě bedny, vole, batohu. No mě je na piču. Mě je na piču. Oh my god. Takový vole rukavice na piču. Oh my god. Ty seš čurák. Harry. Hej, dívejte, ale jak my lidi jsme dementní. Že si prostě ujíždíme nějaký píčovině, která vypadá úplně na hovno. Ale vybereš reálný prachy, no, můžeš to prodat. Jdi do prdele. What the fuck? Nice setup. Hej, to není možný, vole! Oh, kuku, fík. Dorza. On jako uprostřed hry jde otevřít bednu. Uprostřed hry! A podou mu rukavice za 35 tisíc, nebo kolik? Tady uberen stojím, sedím, vole, dvě hodiny, vole. Je to jeden z 500 milionů pokusů. Já to vím. Rinosku, děkuju zase pro Charlieho SJ. Matějkovi o 100 korun, zdravím, všechno nejlepší nového roku. Pozdrav Lucinku, prosím. Zdravím Lucinku, Matějkové, děkuju za 100 korun. I tobě hlavně zdravíčko. Já budu to zkoušet se na to. Vy jste kokotí, tohle je přesně ono. Nepůjdu otevírat, hoši, zamyslete se už, kurva, lidi. Je to poděl. Nebudu to otvírat, jenom koukám a fascinuje mě to. A to tady otvírá v nějaký, vole, to v té sračce, ne? Oh my Hoj. God. I cannot believe I just got the pink. Oh my god, it's... That is an awful condition. Awful condition. Z toho 40 blbče. Yeah. I mean... It's better than Battlescarred, and I'm proud that I no, actually... No, nasranej normálně. Normálně nasranej. Oh my god, what the hell? Minimal wear. How lucky is that? I just got two pinks. Ještě. What the hell? Vždyť to ještě. You realize I've only spent about £60 on this opening.
Ale dívej, ty modrý, jo, 60 pound dal na tenhle opening, no ale vrátilo se mu to. Zase bude týpek, rozlišení 300 na 200. První bedna, co otvírá. Mě jenom je napíš. Jej, bude se mám nejvíc beden, má taky hovno. Jak to dělá? Toho sleduje, to jim to streamuje. Oh my god! Oh my god! No, no! Oh my god! No, no! Happy fucking New Year! No, hej! Tohle je ale jenom, jsou záznamy, myslím, z nového roku jenom. Nový den! Že to dropovalo. Nový den! Nový den! Nový fucking den! Tak šeptal. Nový den! Ten už je úplně zklamaný, čekuj. To už je úplně v piči z toho. A my jsme se taky byli v piči. Oh, no fucking way! Oh my fucking god! Nemáme na piču, ochu, já. Stat track! Are you joking, Paul? Tvá sračka, bro. Are you fucking kidding me? Soundtrack zvovka, oh. Je mu tam projel červenej. To je čudné. Yes! Stop! Joši, to jelo nám z Janí. Z tý bedny. To jelo nám z Janí. To tam je to naše video. Tohle nám jelo, vole, tam, vy kreténi. Nemusel to být statrák, ale tohle nám tam projelo, vy... Dragos! Fuck yeah, dude! Oh! Oh! Oh my god, fuck yes. A dělej samý modrý stračky prostě. Bez tak to stojí 20 euro. Kolik tam bylo cena? Bez tatraku je to 200 euro. А да! Блядь, Гакир, ты лучший! Такой нуж. Они вот вираняки ты. The closest they ever got. Oh, what? Oh. Hold on. Oh my gosh, it's factory new! Oh, it's factory new! Oh. Co to je za bedny tohle? Jakoby ty z operace, jsou nějaký special jako. Volume warning do píči. Víte, co je na tom to nejsměšnější, hoši? Že dívejte. On už do té hry dal tak 300. Ti říkám. Teoreticky je velmi velká šance, že do té hry už dal tak 300 dolarů. Ale teď je strašně šťastný, že mu hra dala něco za 176. Víš co, to je strašný pomrt. To je vomrt. Já normálně to je prostě sračka úplná, ta hra tady v tom, víš co, ty si myslíš, že jsi byl za něco, to je úplně psychologie, ty do toho narveš třikrát tolik a pak jsi strašně rád, že jsi dostal něco takovýho. H1S00, děkuju za novej sabík, šéfíku, vítám tě v subchatu, moc krát děkuju. Jami, děkuju za 100 bitů, za 100 bitů, za 600 bitů nebo za kolik, moc krát ti děkuju, ty spamere. Sakry 98, děkuju za 150 Kč, jako to nemyslím špatně. Ahoj Fety, jste pozdě, ale přeci, přeji jen to nejlepší nové roku, plno lásky, zjení, neštěstí a úspěchů ve všech směrech a hlavně zdraví. I tobě, Sakry, moc krát děkuju za takovej donate a za přání, děkuji moc, děkuji. To už jaký úplně zklamaný z toho. A kurva červená mu tam projela, on to ani neviděl! On to ani neviděl! Oh, shit.
Aber die nehme ich. Das ist seit Ewigkeiten mal wieder wenigstens ein schönes Pattern. Auch wenn Shadow Daggers sind. Take them straight to the dome for you. Dude, those arms are so fucked. So like what it does is like right when it contacts the body. Oh my god. To by mě možná i nasralo, že bych dostal jako... Tak aspoň něco. To je jak nějaká swingers, ty vole, vždycky ty zvuky. Já už mají po webku, už je nasrané. To je stejný skin jako ten Deagle, že jo? Ty vole. Field tested. The case is flow now, boys. The case is flow. New CPU cooler. Vybírá na chladič na procesor. Máš ho, že jo? I got a knife for the first case. 125. Z první bedny, jo? Go on the stream, bro. Go on the stream, I swear to God. I got a knife Prej, on the first z první bedny. Case. I got a knife on the first case. Yeah. I told you. Okay. Scanny. Hoj. Zdravím tvou mamku Simonu, brácho. Doufám, že mamka nebude jako... Hoj. Jsem slavný.